Ahojky, dneska je to video o mém tripu z Londýna. Teďka vám ukážu pár fotek. Ale moc jsem nefotila, protože jsem si to samozřejmě chtěla užít. Takže začneme v autobuse. Takže prostě jsme nastoupili, já jsem si sedla s kamarádkou a jeli jsme 21 hodin autobusem. Zastavovali jsme přes tyhle země. No a potom jsme se ve Francii nalodili na loď, která nás prostě převezla do Velké Británie. Ve Velké Británii jsme nastoupili do autobusu a jeli jsme do Londýna. První zastávka v Londýně byl samozřejmě záchod a vedle byl hnedka Starbucks, takže jsme šli s kamarádkou do Starbucksu. Mám taky fotku. Potom jsme celý den chodili po Londýně různě na památkách a do obchodů. A potom v 9 večer jsme se vrátili na hotel. Vytáhli jsme si všechny věci a dali si to do našich pokojů. My jsme měli takové kdyby kartičky, to se dalo do těch dveří a potom se to vytáhlo a my jsme měli pokoj 112. A byli jsme hned naproti učitelkám, takže jsme nemohli ani řvat a bylo to docela blbý, protože oni měli celou noc otevřené dveře, takže jsme nemohli ani někam vycházet a když jsme vyšli, tak nás prostě z toho, no já to nechci říct prostě, tak nám vynadali prostě a no, bylo to docela blbý. Druhý den nás budili o 6:30 s tím, že máme v 7 hodin snídaně. No prostě jsme se nasnídali a zase jsme jeli. Celý den jsme chodili všude, už nevím ani kde, prostě po Londýně jsme chodili a zase jsme v 9 večer přijeli na hotel. A úplně to stejný, jenom, že nás zbudili v 6 ráno, protože jsme měli snídaní ve 6:45, takže a ještě jsme se museli jako zase zbalit všechno a tak, takže bylo to blbý hodně. Potom poslední den, neboli 5. den, jsme si museli zbalit všechny věci. Potom jsme zase chodili do 7 večer. A v 7 večer jsme vyjeli z Londýna. V 1 hodinu ráno nám jel trajekt. Ano, ujel nám. Měl v 11, ale ujel nám trajekt, nebo loď. Takže jsme tam čekali dlouho. Byl tam naštěstí Burger King a nějaká Costa Coffee, takže se jako občerstvení a pití jsme měli naštěstí. No, bychom asi nepřežili bez toho. A potom ve 3 hodiny ráno jsme dojeli do Francie a tam jsme zase autobusem jeli zpátky do Česka. Pokud se vám video líbilo, tak bych ocenila follow nebo like. Tak ahoj! Jenom jsem zapomněla zmínit, že to tam je hodně drahý. Euro je 25 a libra je 30 korun. A oni tam jsou teďka nově libry. Takže 1 libra je 30 korun. Takže tam Pringlesky máte za 9 liber, za 5 liber tam máte třeba Cheetos a Coca-Cola tam za 3 libry za 90 korun. Velká. Jo, takže 150 liber jsem potřebovala jenom takhle různě na vstupy do nějakých těch prostě umění různých a tak. Umění, to je jedno. Prostě do všeho jsem potřebovala na 5 dní 150 liber. A radši jsem si vzala 180 a fakt se mi to hodilo, takže berte si fakt jako hodně, třeba 6 000 prostě přeměněné na libry.